Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom, a tímto vás všechny moc vítám u prvního dílu ze hry This War of Mine. Původně jsem tady tu hru ani nechtěl, ale nějak tak jsem vždycky na ní narazil na Steamu a koukal jsem na diskuze na Steamu a pak jsem koukal na ty obrázky a řekl jsem si, k sakru, teď ono to může být docela zajímavý. V podstatě se jedná o hru, kdy vy jste obyčejný člověk ve válce zničeném světě a snažíte se přežít jako skupina lidí, případně jako jednotlivec. Může to být velice zajímavé a myslím si, že i velice originální. Nejste žádný pěšák, jste prostě obyčejný civilista. A tady ta hra má zajímavé přísloví, teda aspoň ten úvod, co jsem tam viděl, že v moderní válce člověk zemře jako v podstatě jako pes. No, jdeme na to a jak vidíte, tlačítko play je jenom survive, takže musíme jenom přežít. Já nevím, jestli tady bude nějaké intro, tohle je v podstatě mé první spuštění této hry. Den první, aha. Fuck the war. Co jsem tak koukal, tak ve dne nemůžete chodit ven, jelikož by vás sejmul sniper, takže budete chodit spíš v noci. A líbí se mi tady ta taková fouzovká komiksovo temná atmosféra. Tohle mám rád. Takový to lehce depresivní. Já nějak vůbec nevím, what the fuck, kdo jsem momentálně. A fuck, já jsem si to překlik, kurva fix. Dobře, takže já už se můžu hýbat ve SAD. Ne, tady si můžu vybrat. Jasný, ten daný človíček mi vždycky svítí. Bruno, dobrý kuchař. Rychlý běžec. Jo, a můžu ovládat jenom to, počkej, ani šipkama ho nemůžu ovládat. Pouze je mezerník, dobře. Takže, máme tady nějakého Pavla, což je rychlý běžec. Slightly wounded. Možná je lehce zraněn. Good cook. A tady ten taky, Marko, dobře. Takže, naše věci a možnost ukončit den, zatím je 22 stupňů, to už bych řekl, že celkem OK, naše věci. Že náš domov je v jedné depresivní ošklivé ruině. Měli bychom s tím něco udělat. Máme jenom jednu nějakou pohovku, nějaké postele a bla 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 bla. Nemáme žádné rádio, prostě nic, nevíme vůbec, co se děje v mém městě. Hodně postrádáme knihy. Dobré knihy nám pomůžou zapomenout na hrůzy války a tak dále. A každopádně stát tady je mnohem lepší, teda o něco lepší, než žít na ulicích. Mám výlak cigaret, máme rádi cigarety, no dobře, no. Vyjevduž. Že již otr, prostě, že ten jejich domov není bezpečný a musíme být pořád na stráži. A máme nějaké díry prostě tady v, jakoby v těch v prostě ve stěnách. Takže tady to jsou spíš naše myšlenky, já jsem se to jako věci, to jsem se kapinku zmýlil. Drag for more, nemám, nevím ako. To asi bude někdy příště. End day můžu dát, ale já jsem mu teda tady Marka. A Marko půjde prozkoumat tady ty ruiny. V konce pořád máme světlo, což je docela zajímavé. Prozkoumal. Máme nějaký basic itemy, co... Herb, to jsou prostě nějaké kitky. A jdou smota do cigaret, nebo přímo jako medikamenty léčivé, co je tady to. Lockpick, takže se můžeme, tohleto rychle otevře, tiše a rychle nějaké zamčené věci. A materiál, komponenty. Jo, že tohle jsou komponenty vhodné pro výrobě dalších věcí a tak dále. Dobře. To vezmeme, kolik si můžu vzít všechno, ne?
What the fuck, to jsem zase Clean, čistá voda. A to potřebujeme buď na vytvoření dobrého jídla nebo alkoholu. To je zajímavý, spoustu věcí mi připadá, kdyby měli plus a mínus. Že můžete vytvářet cigarety, ale i medicament, že můžete vytvářet alkohol, ale i dobré jídlo. Tak alkohol jde snad použít i, ale zase i na vyčištění nějaké, třeba nevím, ran nebo nějakýho hnisu. Plus nějaký materiál dřevo, prostě tak. Gropol se mohl dát, já jsem se jenom na to chtěl podívat, co to všechno je. Dobře. Co já mohu dělat? Ven by jsem se asi momentálně koukat neměl, jelikož by mě to mohlo docela přizabít, jestli tam je fakt ten sniper. A tak jdeme zkoumat dál. Tady to hrabordí prozkoumáme. Zase opět nějaké herbalistické květinky. Opět spousta řada komponentů. A tohle všechno známe, tak já dám grab all. Tak, dobře. Otevřeme dveře. Tady asi nic zajímavého nebude. Wow, jak vždycky popoběhne. To je zajímavý, I feel... Jo, že se cítí kapinku, jakoby... Ne, dobře, že doufám, že to nebude nic špatného. Tady na to budeme nejspíš potřebovat skalpel. Můžu zoomovat? Ano, to jsem zjistil velice brzo. A já se nemůžu ve SADčkem ani takhle jako pohybovat po mapě. Všechno je to na myš. Tudíž mi to připadá jako, že by to byla asi téměř vhodná hra na tablet. A tak máme mezi tím tady kůka. Ten asi... Proč tam nemůžeme jít? Proč je to tam tak zakázané? Tu tady sice nějaká díra, níž. Tak. A tady nic dál není. Dobře. Tak si ve místo zpátky a tady vezmeme Pavla. Pavel bude prozkoumat a... Jo, že mu bych chtěl udělat kapinku. Kapinku teplá tam v tom místě, jestli jsem to dobře pochopil. Jo, našli jsme nějaké surové jídlo. A když ho uvaříme, tak to bude mít jako... Bude víc hodnotný, nutriční. Tak, vemu další tady ty herby, tohle všechno známe. Já se jenom kouknu, co je tohleto. Elektrické části. Nějaké elektrické části prostě nebo zbytky něčeho a budou se hodit, když budeme zkoušet nějaké další vylepšení pro náš shelter. Tak ostatní věci už jsme spolu viděli. Tady to jsou jenom nějaké mechanické části. Ty jsou udělány na tvorbu nebo opravu komplexnějších nějakých složitějších asi zařízení. Dobře, takže já ještě prozkoumám tady skříň, mezi tím tady ten cípek nahoře, o, to je krásné, jak se to normálně, o, fakt, ono, když někomu, zajímavý, že jakmile někdo něco prozkoumá, tak vás to automaticky na něj přehodí. Takže tohle jsme všechno viděli, tady to jsou ty nějaké části ozubený a tohle to opět elektrický, opět nějaké bylinky, takže všechno vemem. A to jsem chtěl říct, jak tady ten týpek to tady takhle jako odklízí, tak jak to normálně se hezky rozsype, že to nemá jenom animaci, jakmile dodělá konec, tak hotovo, víš, co myslím. Tak, jde takhle klikat i na ně takhle? Ano, jde. Tak, dobře. Já teda tady otevřu dveře, tady nejspíše nějaká kraftící místnost, nebo to aspoň tak vypadá. Já si můžu kouknout tady na Bio Pavla a předtím, než tohle to začalo, žil se svou ženou a synem v lepší části města a teď je jakoby neviděl další čas a doufá, že jsou v pořádku. Nedaří se mu příliš dobře, jak můžeš vidět, asi má nějaký beďary nebo nevím. Kdo potřebuje jakoby fotbalového hráče, když je válka? Nikdo se nezajímá o sport, když každý den může být jejich poslední. Takže prozkoumává ruiny jako každý ostatní. A doufá v to nejlepší. Dobře, tak jo. To by byl Pavel.
Bruno je ten dobrý kuchař, já nebudu číst teď jejich bio dál. Vzhledem k tomu, že je to sdílený všechno, tenhle ten, tady ty věci, tak já půjdu, tak si můžu krásně tady to hezky takhle lockpicknout. Mě by vyhovovalo, ale co je tohleto? Počkej, proč ty? Aha, já se omlouvám, ono vlastně to byla lednice, já myslel, že to je nějaký vpravo inventář. Tak, já tady nechám taky odklízet tady ten šrot. Mistr kuchař by pán mohl sejít taky, myslím si, že dolů. Odklidit tohleto, než bude konec dne. Ať máme krásně všechno prozkoumané. O, ono dokonce takhle, tyjo, takhle všechno to hezky slezou, to se mi líbí. A já teda jdu, tady máme pána Marka. A vypadá to, že je kapku nemoc. What the f... Já se vždycky úplně myslím, že... Kdo ví, co se neděje. Komponenty, máme další, no dalších mnoho komponentů nějakých. Máme tady dřevo a opět elektrické party a samozřejmě opět jídlo. Já bych teda měl vymyslet hlavně to, asi jak to nějak víc zabezpečit a nějaký to základní jídlo asi udělat. Takže, já teda tady otevřu tohle, jestli tam něco ještě bude. Doufám, že to tu pořád zútulněj. Tohle všechno známe, elektrický party, kolečka, tak mezi tím nechám lockpikovat toto a tebe, pane kuchaři. Asi nevím, jestli budeme mít dostatek těch. Nevím, jestli budeme mít dostatek lockpiků, jelikož jsem viděl lockpik ještě jeden, už jsem použil dva a bude, vlastně já už nepotřebuji žádný jiný, jak tak koukám zvotulmovaně. Tady to je obyčejný, není potřeba lockpik, není potřeba lockpik. Už to otevřel, tak prozkoumej spodek. Líbí se mi ta animace těch postav, fakt se mi to moc líbí. Je to jak nějaký takový ten temný komiks. Tak všechno vememe, všechno známe. A ještě bych potřeboval někde nějakou kraftící knihu a líbilo by se mi, jestli tady jde. Oh fuck, a začala najít. Začala najít, takže plánuj noc. Řekl bych, že kuchař může gardit. Oni asi budou pak takový jakoby skelet scavenger. To necháme scavengeovat. Fast runner. To je docela zajímavý. Počkej, tak garda necháme, když je rychlej běžec, tak ho necháme gardit, jelikož si myslím, že by mohl docela rychle běžet, jestli to dobře chápu. Kuchaře můžeme teda nechat vyspat a on pak udělá nějaký to jídlo. A tebe bych řekl, že je nejvhodnější udělat teda tohle. Tak. To nemůžu stay. Our shelter. Počkej, tady jsou nějaké věci. Shelet kotáč. Jo, že nějaký domy tady stále hoří ještě tady v té lokaci. Hodně jídla tam je, hodně materiálu, hodně medicíny, hodně zbraní. Hodně pártů nějakých, joha. Všude je toho docela dost, ale je tam nebezpečí, takže tam jednoznačně nepůjdu. A jak poznám, co je pro mě vhodný tady, já tu nevidím žádnej, já tu nevidím žádný jakoby danger meter, to by mi docela vyhovovalo. A tady to je zase obývaný homelessákem. Já bych to viděl jako tady, toto je asi tak nejlepší. Jo, tady bychom nikoho nemuseli potkat, jestli to dobře chápu. Zase kdyby to by byl nějaký danger meter, tak si myslím, danger meter, ne danger meter, tak si myslím, že by to asi nebylo nejvhodnější. Takže, jak já řeknu komu, že má kde čekat? Já tady nemám žádný stay, nic, já tady respektive stay nemůžu zakliknout. Takže asi, já dám teda všude scavenge. Jo, aha, já si to musím vybrat, tak to necháme tohle necháme teda gardit, jelikož je rychlej, a good cooka necháme spát, prepare. Backpack. To je všechno. Tohle to budu používat během útoku. No. Momentálně nevím, co bych měl přesně použít, asi si dám teda spíš tady ten tyhle ty herbářské věci. Já teda nevím, jestli mu to dokáže nějak
pomoct nebo zarolovat ty cigarety, to jsem ještě zatím nějak nevyzkoušel, jak se tady ty věci přesně dělají. Já jsem si nestačil nějak nic moc přechystat, ale tak ho pošlem, ale takhle s třema kytičkama a jedním kousenou kostí. Oh, tyhle domy stále hoří. Je bezpečné jít dovnitř? To působí depresivně. Backpack. Jo, to jsem si mohl vyzbrojit, ale já vždycky někoho musím použít na ten scavenge. Jo, aha, takže teď je jakoby v boji, ale já nemám žádnou zbraň urobenou. Třeba tam někoho najdeme. Třeba bude mírumilovný. Oh, fuck, tam úplně někdo leží. Takže tady máme materiály, zase spoustu dřeva. Nechápu, proč tohle dřevo je odděleně, ale dobře. Prohledáme ještě popelnici. Ohoho, to je doslova zboží, zboží. Počkej, tady to máme omezený, protože... Je, on má asi omezený inventář, že jo? On to vlastně toho nemůže mít tolik, teď mi to došlo. Dobře, jak se koukneme ještě dovnitř, jestli tam bude něco useful. Ne, nejdřív nahlídne. Padá to čistě až na konec. Takže otevřeme dveře. A koukneme se... Co bude dobré v lednici? Nějaké nové jídlo by se hodilo, nějaká ta zbraň taky, takže vezmeme jednoznačně zeleninu, potřebujeme. Tady ty jídla potřebujeme. Jídla nemáme žádný sugar, cukra by byla energie. Myslím, že dřevo můžu klidně vyhodit do lednice. Vezmeme dostatek sugaru. 10 stačí, pak už by mi to házelo nový. Voda, nejdu hodně, bez vody není život. To je takový základ, že jo. To dřevo asi, já jsem blbý, že jsem vzal tady ty věci, to se já neviděl o co go přesně, ale tak, dřevo asi nebudu brát zbytečně moc. Cukr, herbářský věci, počkej, to můžu ještě mít. Všude ty ambientní zvuky, jak kdyby tam někdo mohl za chvíli přijít a úplně budete v háji. Co může být napravo? Tak. Medicína, potřebujeme medicínu. Nějaká jednoduchá medicína založená na herbářských věcích, prostě přírodní, víš co. To bude potřeba být zdravý, mít zdravé lidi. Jak se tam mám do... What the fuck, ty jsi tam vyšel, aniž by jsem... Jak jsem to udělal? Jo, tady normálně slyší pohyby, takže on, kdyby tam bylo cokoliv nebezpečného, tak to asi... Slyším tak nějak plus minus, nebo vidím nějaké nebezpečí. Tohle bohužel vzít víc nemohu, jelikož by mi to zaplnilo inventář. A počkej, jak to vypadá, když to takhle... Jo, vidíš, že tady něco je. Dobře. Takže ještě prozkoumáme sutiny, moc se mi to líbí, zatím jsem z toho fakt parádně nadšen. Je to úplně takhle jak v vozovkách Walking Dead, ale takový jiný, že jo? Samozřejmě to není postapokalyptický, ale je to čistě... Je to čistě prostě o tom survivalu. It's locked. Hala. Ale to může být ta myš pořád. Já jsem si asi první scavenge nenaplánoval zrovna dvakrát dobře. To byla ta myš a ona chce jít na svobodu, tak necháme myšku jít na svobodu. Možná se koukneme ještě kapku do sklepa, ale víc tam nevidím. Nevidím tam moc dobře. Ty ambientní zvuky fakt už jenom dokreslou krásně atmosféru. Spousta dřeva všude. Já bych hlavně bral to jídlo a medikamenty. To je pro nás asi tak hodně... Dělá to hodně hluku, jestli to dobře chápu. Což asi není nejlepší. No jo, šouvel, ale kde ji mám vzít, jo? Nemáme šouvelku nikde. Tohle je naštěstí ta myška pořád. Na půdu by se nešlo nějak dostat. Nebyla nikde možnost na půdu jít. Necháme ho teda dělat. Takže do příště. Nebej debil, vzít si lockpick sebou. Případně si nějaký udělat. A hlavně nějakou třeba tu šouvelku, nějakou tu lopatu na tady to odklízení rychlý.
asi vždycky půjdu po těch základních surovinách, jakože medikamenty, dobrý jídlo, teda v úvozovkách dobrý jídlo, jídlo, pití, že jo, teda. Taková nevinná obloha, takový nevinná noc, taková nevinný měsíc, že jo, přitom je to totálně váj. Ale měly by být tady zbraně, předpokládám, že zbraně budou někde tady. Takže počkáme. Bohužel jsem to skutečně nenaplánoval nějak inteligentně, já nevím, jak se, já zatím nemohl nic vycraftit, respektive mohl, že jo, ale to si děláš srandu. Bože můj, já trouba být, takže poslední věci, zkusíme to ještě tady, ošáme toho mrtvoláka, tam na tuty bude ten, tam nemůžeme jít asi úplně pryč, ale ten bude mít, ale tenhle na tuty bude mít u sebe zbraně, tenhle voják, a my potřebujeme nějakou vojenskou podporu mít, respektive něco, čím se můžeme bránit, ten chudák, tyjo, tady úplně visí z toho v okna pořád. No, každopádně, já se pokusím pak už se hlavně nějak, jakoby, vyléčit tady ty pány. Kouknu se, jestli to jde nějak použít, vůbec můžu to nějak použít, když dám tadyhle ten, kliknu na tenhle ten, kde mám ty medikamenty? Já nevím jak, asi se z toho pak něco dělá ještě, nebo jestli se to, bohužel moc si to nechce vzít nějak, nebo jestli se to musí kombinovat, ale můžu říct, podobnou hru jsem ještě nehrál, když nepočítám třeba, jak to nazvat, když nepočítám Walking Dead, ale to je příběh, jo, tohle je fakt typický survive obyčejných lidí, co chtějí přežít ve válečném světě. Kdy se na vás úplně všechny vaše armády vykašlou, nechali by vás chcípnout všechno, ale prostě s partou lidí přežíváte a snažíte se přežít. Bude zajímavý fakt, až tam potkáme nějaký ty lidi a tedy to rozhodování. To si myslím, že bude velice zajímavé. Tak, knihy. Ty hodně chtěli. Budu se s nima mít dobře, je to divný, já vím víc knihy, roll-up cigaret, quality roll-up. Upřímně čekal, weapon parts, budeme potřebovat. Tabák, asi si budou chtít něco smotat blázně. Už jsem bohužel plnej úplně. Zhodím jedno tady to stehínko, co já si vemu. Co bych mohl ještě pojmout. Já vím, je divný si brát cigarety, že jsou tady užitečnější věci, ale oni je misovali. Ten quality roll up, že bych jim teda vzal. Dřevo, tam jsme měli dost dřeva, doufám, že ho nebudu postrádat se tohleto. Tohleto potřebujeme v naší zahrádce, aby jsme mohli to něco pěstovat. Asi je to něco jako humus, jestli to dobře chápu. Bohužel už nemám nic víc, asi budeme odsaď. Marko is back. Dobře, tohle byl náš první scavenge. A máme den 2. Vítejte v pekle. skvělé, je rád, že měl tu. Je rád moc, že má tu knihu a tak dále. A všechno jsme si krásně našli, takže máme tady nějaké dřevo, nějaký ty další zbytky jídel, když to upálíme, máme tady weapon parts, máme první náboje, cukr, vodu, všechno tohle se hodí, aby se přežili, aby měli pánové energii. A dobře, takže chcete, toto byl asi nějaký level up něčeho, já dám okamžitě tady ty pány posílat. Tady to harapardí. Ať máme další věci. Já bych měl taky něco okamžitě nechal postavit. Co ty umíš, ty dobrý... Ne. Nikdo se nesmí flákat, jinak bychom to asi nezvládli. Takže pana Bruna. Tady nahoře taky ještě bude něco useful. Někde budeme muset mít taky tu garden naší. No uvidíme. Takže co je tady to vůbec? Co to znamená? Nějaký skill up nebo povýšení tohohle stolku. Já si nejdřív kouknu, co tady vlastně jsem schopný dělat. Bet, máš jich 0, potřebuješ na to tady to a 8,27 dřev,
Já bych řekl, že postel je dostat hodně dobrá, aby jsme měli jakoby kde spát. Jo, tady jsou další věc. Nějaký jednoduchý ohřívač. Ten si myslím, že budeme hodně potřebovat, jelikož lidé musí být teplo, pak jsou schopní dělat, takže fuel, palivo, knihy potřebné, to je dobrý. Spálíme knihy, co jsme našli. Ach, takže počkej, tady je docela zajímavý, že můžu to dělat z několika věcí. Všechno, co tady můžeme pálit a tak dále. Filtr. Čistička prostě vody. Dobře, tak já ho nechám nejdřív dělat ty ohřejváky, aby měli vůbec teplo. Bez tepla to nejde prostě. Kam to můžu plejsnout? Aha! Fíha. Já bych viděl. Rozhodně bych ložnici nedělal, jako se to dělá jako nějak zvlášť, víš co. Jako nějak zvlášť tento. Vysoko. Jako v normálním světě. Jednoznačně bych to píchnul někam semhle a vedle toho dal ty postele. Protože jako mi to nějak, chápeš. To je nebezpečný být na očích. Tak, to tam plejsne. Tady pána Pavla necháme tadyhle prozkoumat toto. Už se snižuje teplota, pomalu koukám. Ah, cože? Nějaký klenot. Grepol. Exit. Dobrý je, že tady můžeme vzít toho spoustu. Já se kouknu, co znamená přesně tohle. Vylepšený workshop. Umožňuje dělat více věcí, ale myslím si, že asi by přišel docela volno s věcí. Ne, fuck! Fuck. Jde to zrušit a dostanu ty věci zpět. Já nechci přijít zbytečně o hodně věcí. Nechám je dělat asi nějaký ty postele. Tady je rainwater kolektor. Vody zatím máme ještě dost. Bylo by rozumné jich udělat víc, koukám, to je prostě sběrač vody. Já udělám asi jednu tu postel, jako vždycky jeden bude muset hlídat. A dám ji ale semhle někam dolů vedle těch kamen, ať si vždycky můžou odpočinout. Place. Tak. Dobře. Jsem moc spokojený s touto hrou. Velice. Skutečně moc. Tady pána necháme oblížet. Já dávám asi pauzu. A já vám tímto děkuji moc za zkouknutí. Mějte se hezky, uvidíme se zase u dalšího dílu. A zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuji moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.